Natáčíme na historicky významné památce Konopišti a přilehlých parcích, které k Konopišti patří. Co je zajímavé, když jsme sem šli, zaujalo mě to, že se tady prochází mnoho zahraničních turistů. Došlo mi, že v podstatě neslyším češtinu mezi seniory. A říkám si, čím to asi je, ale víme to všichni. Je to tím, že oni na to nemají prostředky. Pojďme tedy udělat něco s tím, abychom našim seniorům umožnili důstojně prožívat své stáří, aby se aktivně mohli vypravovat nejen k nám, ale i do zahraničí, aby si za tu práci, kterou za nás všechny odvedli, aby si prostě zaslouženou odměnu užili. Já proto udělám všechno a vás prosím, abyste udělali tu minimální věc, šli k volbám a hodili do té urny volební lístek. A pokud to bude lístek číslo 20, pro hnutí ANO 2011 budu ještě raději a budu vám za to vděčná. Chcete taky lepší silnice? Chcete lepší zemi? Chcete, aby tu chtěli žít i naše děti? ANO bude líp.cz